Vážení příznivci Tyjande, já vás vítám od nás Tyjande z Prahy a dneska mám pro vás připravený odpolední workshop, ale potřebuji vidět, jestli nás dobře vidíte a dobře slyšíte. Čekám na vaše komentáře, jestli můžu pokračovat, jestli dnes můžeme rozvinout téma akné. Akné je téma opravdu pro všechny věkové kategorie. I když řeknu akné, tak se většině z nás vybaví takové to pubertální akné. Když se podíváme na internet do statistik kožních lékařů, tak se píše, že až 85% mladých lidí trpí na akné, přijde právě v pubertě. Ale ze své osobní zkušenosti, ze zkušenosti mých kamarádek a klientek vím, že akné dovede potrápit i dospělé ženy, i dospělé muže. Někdo to řeší víc, někdo míň. Každopádně my v Tyjande máme řešení, jak si s Tyjande poradit, tak aby jsme byli spokojení, aby jsme se cítili sebejistě, aby ta naše pleť byla zdravá, protože akné je vlastně onemocnění, když se to tak vezme. Akné je nejčastější onemocnění, kožní onemocnění mladých lidí a dost často to i tak jakože pochromá tu psychiku, mladí lidé se necítí dobře, stahují se ze společnosti, nebo naopak zase vidím v té své praxi, že to akné se snaží všelijak maskovat a to taky není dobře. Dnešní odpoledne věnujeme tomu, jak to akné vyřešit. To znamená, aby ta naše pleť byla zdravá, aby jsme nemuseli maskovat, ale aby jsme sebejistě mohli tu pleť ukázat. Pokud se řekne akné, tak je to takové téma hodně aktuální k tomu podzimu, protože nedávno šli vlastně žáci do škol a už se nám do poradny přichází rodiče nebo přichází sami a je to takové období, kdy se to akné zhoršuje. Ono je to tím, že když jsme v létě, jsme na vzduchu, na sluníčku, ta pleť může dýchat, tak hodně vlastně ten přísun vitamínu D ze sluníčka, tak tu pleť dovede vylepšit. Ale jak se dostaneme do těch uzavřených prostor, sedíme pod zářivkama, tak je tam někdy i ten psychický tlak, takový ten stres, to všechno se podílí právě na tom, že to akné se začne zhoršovat. A určitě doporučuji řešit včas a řešit komplexně. Ono totiž nejlepší recept na to, jak si poradit s akné, jak akné vyřešit, je celkově změnit životní styl. Ono to není o tom, jenom že vám ukážu dneska jeden krémík nebo nějakou kouzelnou masku a vaše akné bude vyřešený, ale věřte tomu, že akné je o tom, co jíme, o tom, jak se o svoji pleť a o svoje tělo staráme i zvenčí. Jak už jsem říkala, ten vliv zářivek a toho umělého osvětlení, to asi nevyřešíme, že od práce do školy musíme, je to tak. To, že na nás září zářivky, ono to zhoršuje stav pleti, bohužel se to podepisuje i na našich vlasech, takže my víme, že se musíme tu pleť čistit. O čištění budeme mluvit poměrně dlouho. Máme pro vás připravené praktické okénko, doufám, že se vám to bude líbit. Ale než budu pokračovat, víte, co mě zajímalo? Napište nám, jestli jste vy osobně někdy řešili akné. Jestli jste ho vyřešili, nebo jestli ho právě aktuálně řešíte, jestli je vám Tyjande nějak nápomocno v tom, jak řešit akné. Budeme rádi za všechny vaše komentáře. Kdybyste měli nějaký dotaz, potřebovali něco konkrétního, nebojte se, klidně napište, my vám odpovíme hned po vysílání. My jsme tady pro vás a to dnešní odpoledne je proto, abyste si to užili, abyste načerpali informace nebo abyste si zopakovali to, co třeba víte. Akné. Akné máme na pleti a to je vidět, to je prostě nepříjemný. Ale dost často řešíme akné třeba na ramenou, na zádech, na dekoltu. No a ono to trápí stejně jako akné na té pleti. Řešení je podobné, ale já se dneska budu věnovat své pleti nebo pleti toho, když má někdo akné. Já jsem chtěla vaše názory, jak to máte s akné, jestli vás někdy pupínky trápily nebo trápí. Já vám povím moji osobní zkušenost. Já v době dospívání někdy 18-19 let jsem měla tak velké akné, že jsem chodila v roláku a už jsem nevěděla, kam jej vytáhnout, protože tyhle partie byly opravdu posleté pupínky. Když se řekne akné, tak někdy jsou to boláčky, které praskají, můžou z toho být jizvičky. Někdy je to krupičky,
špička, někdy je to začervenalá kůže. Ono to má různé projevy, ale všechno je to ošklivý a všechno nás to dovede hrozně potrápit. Já když si na to vzpomenu, tak mě prostě z toho vůbec hezky není. A od té doby, co znám ty jandé, tak už dovedu poradit svým dětem, dovedu poradit svým kamarádkám i klientkám, jak můžeme vyřešit. Já vám dám takovou radu drobíček mimo a mimo ty jandé a pak už se přesuneme k našemu kouzelnému stolečku, kde máme připravené ty praktické ukázky. Těšíte se? Takže já jsem zvědavá na to, co nám píšete o vás, o akné. Prostě je to tak, patří to k životu. Akné je záležitost i starších žen. Já si myslím, že v té jande mám hodně kolegyň, které řeší akné, ale hlavně, víte, co mě těší, že to akné vyřešili. Už jste tady viděli ty příběhy žen, kterým akné zmizelo v té jande. Je to právě díky té péči a díky tomu, že se staráme komplexně. Tak a teďko si na nás asi pánové zasedli, protože tady vedle probíhá nějaká oprava. Já doufám, že mě dostatečně slyšíte, vidíte. Takže teďko ta rada mimo ty jandé a pak už jdeme k tomu kouzelnému stolečku. Pokud řešíte akné, tak důležité je upravit jídelníček. Vyhnout se cukrům, vyhnout se uzeninám, vyhnout se vlastně bílé mouce a stravovat se spíše lehce. Protože ono akné vlastně i hodně souvisí s tím, v jakém stavu je naše střeva, naše mikroflora a ono se to na tom hodně projevuje. Samozřejmě, že tohle a tahle jediná rada vám nepomůže. My potom potřebujeme ty skvělé produkty ty jandé. Věřte tomu, že jsou báječné a já vás zvu, pojďte se mnou podívat a jdeme si ukázat, jak s ty jandé pracovat. Tak jsme tady. Tady máme připravený, jak říkám, náš kouzelný stoleček. Tady jsou všechny produkty, které mám vyzkoušené v Tiande. Něco osobně, něco je od mých klientek, kamarádek a já vám tady předvedu konkrétně, jak s Tiande pracovat. Pokud mluvíme o akné, tak jedna důležitá zásada je dodržovat hygienu rukou, moc si nesahat na obličej. Ono, když jsme třeba nervózní, přemýšlíme, tak si na ten obličej šáhneme, ale představte si, co na těch rukou máme. A když jsou na pleti nějaké prostě poránění, tak už je začervenalá, je citlivá. A potom se stane to, že si tam snadno z těch rukou můžeme něco přenést. Takže produkt číslo jedna, který určitě doporučuji používat, je tahle kouzelná malá špachtlička. Tak, je to proto, že všechny krémy, které budeme nanášet a všechny produkty, my si nechceme nic nanést do toho krému a na tu naši pleť to chceme mít absolutně nejčistší. A když mluvím o tom, že nejčistí, tak musíme začít s tím čištěním pleti. Já bych vám ráda představila moji asistentku. Jsem tady sama, ale moje asistentka se jmenuje Johanka. Je to moje figurínka, která se mnou prochází všechna školení, všechny workshopy, které vedu. Takže začínáme čištěním pleti. Začneme s tím akné, které... Já ho nazvu pubertální, ale vy budete vědět, jak to je. Je to prostě tím věkem. Jsou to mladí lidé, kteří v určitém věku prostě začne ta pleť kvét, začnou pupínky, začnou jizvičky. Takže úplně naše nejúčinnější řada na tohle akné je řada Master Herb. Opravdu za to dám ruku do ohně, ona je naprosto skvělá. Co se mi líbí, tahle řada je ucelená. To znamená, že když ke mně přijde maminka s dcerou nebo se synem, nebo se zastaví prostě zákaznice a řeší akné, tak já se ptám, a čím čistíte? No, nejsem rejpavá, to ne, tak jsem to nemyslela. Ale to čištění je základ. Takže když chceme řešit aknózní pleť, představte si, že Johanka má akné a nechce akné. Takže určitě jako první produkt, který doporučuji, je tenhle čistící gel. Tenhle čistící gel Master Herb, já ho schválně otevřu. On má takovou hodně specifickou hořkou vůni. Je to tím, že je úplně naplněný bylinkami a je prostě skvělý. S tímhle čistícím gelíkem se pracuje tak, že my si jej... se podívejte, jak to vypadá. On je takový táhlý. Takže my si ji naneseme rovnou na pleť. Johanku teďko ušetřím, jo? Já ji dneska čistit nebudu, ona má si být úplně jiný procedury. Takže tenhle čistící gelík, já vám to teďko předvedu na mé ruce. Naneseme a vidíte, co se stane. On tím, že má gelové složení, tak
A teďko, co je důležité? Chvilinku s ním pracovat na té pleti. Představte si, že jste ho nanesli na svoji pleť. Když jdete na kosmetiku, taky paní kosmetička krouží a uvolňuje. Ten gel má skvělé účinky, ale musíme ho do té pleti zapracovat. To znamená, my ten gelík takto uvolníme a kam všude jej dáváme. Takže, Johanka vydrží. Určitě se vyhneme takhle učnicovému oblouku. Tam ten gel nepatří. Dáme pozor na oblast pusy, aby jsme neprskali, protože vůbec není dobrý. A tady všude, když bych vzala, tak můžeme ten gel nanést krouživým pohybem. Nebojte se, i tohle je místo, kde je třeba čistit. Čistíme vlastně všechen prach, všechny nečistoty. Pokud se líčíme, tak vlastně i make-up a všechny krémy. Takže krouživým pohybem naneseme čistící krém. Nezapomeneme na čelo a nechvátáme. Ta procedura čištění je opravdu, já bych řekla, jedna z nejdůležitějších. A když se správně ta pleť vyčistí, tak potom ta účinnost těch látek je hodně, hodně vyšší. Takže vyčistit si krémíkem Master Herb je krok číslo 1. Tak já si teďko utřu ruce, abych vám mohla předvádět další kroky. My jsme mluvili o tom čištění, a protože my nemáme jenom řadu Master Herb, my máme tu pleť, vlastně pleťovou kosmetiku komplexní, tak ještě mám další dva způsoby, které vám můžu ukázat pro čištění. A opravdu velmi, velmi oblíbená je tahle řada Fresh Click a vlastně ta pěna. Taká otázka pro vás. Kdo z vás používá pěnu na čištění pleti? Čekám na první odpověď. Co byste o ní napsali? Jaká je? Hebká, peříčko. Co vás napadne? Já vám ji předvedu, jo. Podívejte. Tohle. To je nádhera, co? Já osobně ji mám hrozně ráda právě pro to jemné čištění. Ona není jenom pro toho, kdo má aknózní pleť, ale může ji používat kdokoliv má pleť citlivou nebo komu vyhovuje. Jo? Takže čistící pěna Fresh Click, skvělá záležitost. S touhle pěnou se pracuje velmi obdobně. My ji zase naneseme na pleť, už jsme si říkali, vynecháme očnicové oblouky a všude tu pleť vlastně vyčistíme tou pěnou. Ta pěna se postupně začne rozkládat a ty účinné látky vstoupí do naší pleti. Když takhle naneseme ten Master Hair Gel nebo potom čistící pěnu, tak máme tu pleť uvolněnou. Ale my to tam nechceme nechat. My potřebujeme ty nečistoty z té pleti dostat. Zase máme několik možností, což se mně hrozně líbí. Máme velikánský výběr, Tiande. Takže jedna z možností je použít naši koňakovou houbičku. Tak a zase. Koňakovou houbičku, kdo ji má rád? Koňaková houbička je taková fajn záležitost. Ona je měkoučká, podívejte. Jo. Tahle měkká koňaková houbička má přírodní složení, je to jenom vyříznutý vlastně z té dužiny, z toho stromu koňakovníku. Ona sama o sobě je napuštěná těmi látkami z toho koňaku. A pokud bychom jenom namočili a začali s ním čistit, tak ona začne jemně pěnit. Nebojte se, že je to něco špatného. To, že pění a že je tam ta pěna, to jsou ty účinné látky. Takže pokud vlastně můžeme houbičku použít samostatně, anebo už na tu nanešenou pěnu nebo gel. Prostě krouživým pohybem. Díky tomu, jak má připraven to složení, tak se s ním moc hezky čistí. I takové detaily, jako tady se dost často jakoby zanáší ty pory. A tam, kde je velká plocha, tak si to užijte jako masáž. Je tady máme koňakovou houbičku pro čištění pleti. Pak už stačí vzít jenom namočený tamponek, houbičku a všechno to z té pleti stáhnout a pleť máme vyčištěnou. Jak jsem říkala, že těch produktů máme hodně. Já vám nemůžu dneska všechny předvést, ale enzymový pudr. No pudr. Ono, když se to vlastně načne, tak je to pudřík. Podívejte, takhle se sype pudřík. Jo, je to pudříček. Co o něm můžu říct? Nádherně voní. Opravdu nádherně. Tak jemně, sladce, fialkově. Jestliže máte rádi, je to taková spíš jemná ženská vůně. A tenhle pudřík můžeme zase použít pro čištění pleti. To, co povídám, platí na aknózní pleť. Když právě potřebujeme tu pleť čistit, tak je fajn využít všechny možnosti, které máme. To znamená nenaučit pleť jenom na Master Herb, ale zkombinovat třeba s pudříkem dvakrát v týdnu nebo přidat tu naši perlovou masku, perlový pudřík. Víte, jak se používá perlový pudřík?
Víta. Ne, no tak jo, tak si ještě předvedeme perlový pudřík. Já už jsem si ho tady na ruku nasypala, ale co je důležitý? Ten pudřík, on na naši pleť bude skvěle fungovat, když jej zahřejeme. To znamená, potřebujeme v mističce teplou vodu, protože je teplá, to mě musíte věřit. Takže teplá voda, naneseme jí pár kapek vody takhle do té dlaně, kde mám pudřík. A potom si udělám kašičku, kterou už rychle nanesu a čistím. Čistím úplně stejně, to jsme si před chvilinkou ukazovali. Milé dámy, já když se podívám do skupinky, vy víte, jak dovede být skvělá. A možná, že už mi teď někdo píšete, že si vytvoříte z teplé vody a z tohohle enzymatického pudříku masku, kterou potom na tu pleť naneseme a chvilinku necháme. To je další varianta, jak tenhle pudřík využít. A opravdu fajn. A fajn i pro tu aknózní pleť, protože každá aknózní pleť se chová malinko jinak. Já teď nedokážu odhadnout, když začnete dneska čistit, co vám nejlíp bude sedět. Nedokážu říct, jak rychle to zabere. Někdy dokonce začneme čistit, začneme se o tu pleť starat a dojde k tomu, že se to malinko zhorší. Že to akné prostě na té pleti je vidět, je červenější, ale věřte tomu, vydržte. Vydržte a starejte se podle toho, jak to má být, protože ty výsledky jsou potom opravdu, opravdu veliké. Takže teď odnesu masku, kterou nepotřebujeme, a vy už byste mě mohli napovídat. Teď jsme si pověděli všechny způsoby, jak můžeme tu naši pleť vyčistit. Po čištění vždycky následuje tonizace. Tak, my jsme začínali čistit řadou Master Herb, takže i řada Master Herb má své pleťové tonikum. Voní úplně stejně. Je to taková ta jemná, hořká, víc voní mužům, než nám teda vyzkoušeno, ale skvěle účinkuje. Co je důležité, když chceme používat tohle pleťové toniku? Vezmeme vatový tampónek, ten vatový tampónek namočíme a vyždímeme. Nikdy nedáváme to tonikum přímo na vatový tamponek. Ono by se nám to všechno do toho tamponku vsáklo. A ty účinné látky nepatří do tamponku, ale patří na pleť. Takže vezmeme tamponek, namočíme na ten tamponek, nakapeme tonikum a s tím tonikem už vlastně ošetříme všechny ty části, které jsme čistili předtím gelíkem, nebo pěnou, nebo enzymovým pudrem. To čištění, ta tonizace je opravdu důležitá. Když tenhle krok vynecháváme a věřte tomu, že i zralé ženy třeba přijdou do poradny a nepoužívají tonikum, protože oni neví, jak je tonikum důležitý. Tonikum je opravdu důležitý k tomu, aby naši pleť dočistilo a aby tu pleť připravilo na to, co se bude dít dál. A to, co se děje potom, když je naše pleť vyčištěná a tonizovaná, ona čeká. Ona čeká a je připravená na to, co nasadíme dál. Je to stejné u všech postupů, u všech pleťových řad, u všech pleťových problémů samozřejmě následuje sérum. Sérum u té mastné aknózní pleti nikdy dovoluji vynechat. Je to proto, že ta mastnější pleť má problém. Já mám vyzkoušené tohle velmi lehké pleťové sérum z řady Ocean Rangers. Určitě bych na aknózní pleť nedávala kolagenové sérum. To je příliš silné, protože aknózní pleť je pleť, která je mastná, je křehká, je citlivá, takže my budeme vybírat všechny produkty, které jsou pro tu pleť, která potřebuje hydrataci. Už o tom mluvila Elenka. Vzpomínáte, jestliže má někdo masnou pleť, tak musíme zajistit dostatečnou hydrataci. Ta hydratace potom vlastně dovede regulovat ten mazotok. Když má někdo masnou pleť, tak to znamená, že ten mazotok, ty mazové žlázy se nechovají standardně, produkují toho mazu moc. Z toho se potom může stát, že se ty jednotlivé pory uzavírají a dojde k tomu, že se začnou dělat pupínky, vřídky, jizvičky a už je to takový kolotoč. Takže hydratovat. Ta hydratace pleti je opravdu skvělá věc a potvrdí to i dámy, které si třeba své akné už vyřešily, nevím, jestli jste tady s náma, dejte vědět, které krémy nebo které sérum vám nejlíp udělalo pro tu vaši pleť. My v řadě Master Herb tak máme pleťový krémík, který je určený speciálně pro ty místa, která jsou nejvíc vlastně jakoby postižená akné,
Ale my nemůžeme mazat jenom ta postižená místa. U nás je třeba, aby jsme tu péči měli komplexní a skvělým doplněním k řadě Master Herb jsou tyhle krémíky, které jsou se šnečím mucínem. Teď bych se zeptala, kdo zná šnečí mucín a vy tam všichni budete říkat, že ho znáte, že tohle už je prostě vyzkoušený, ale já jsem tady o to, abych vám to ukázala. Takže vezmeme jeden krémík se šnečím mucínem. On má takovou tu vrtulku, jo. Takže se velmi, opravdu velmi snadno otevře. Tak, lépe než mám já připraveno. Nemám vůbec připraveno, takže mám takové tušení, že to chvilinku bude trvat. Tak to jsem nechtěla. Tak a já už tady mám připravený, otevřený ten šnečí mucín. Já vám to zase předvedu u mě na ruce. Jo, takže dívejte se. Sem dám malinkou kapičku toho krému se šnečím mucínem. Skvěle hydratuje. Má v sobě vitamíny A, D, E. A když udělám tohle, tak prostě vidíte, jaké je to jeho složení. Tohle je takový ty andí poklad. Tak a tenhle krémík v malé vrstvě naneseme mimo očnicových oblouků po celé pleti a je opravdu důležitý mazat dvakrát denně. Jo, ono to není o tom, že mám čas jenom večer i ráno. Takže to, co já vám tady povídám, že vyčistíme, stonizujeme, dáme serum, dáme krémík ráno a večer. Bez toho to nejde. A především ta citlivá pleť, ta citlivá aknózní pleť potřebuje, aby ráno, když se probudíme, jsme zase očistili ten přebytečný mas z té pleti, aby jsme ty buňky během té regenerace, které se odlučují, dali pryč. A aby jsme začínali s čistou plochou ten celý nový den. Takže krémík tady máme. Předvedla jsem vám krémík řady Master Herb. Předvedla jsem vám náš šnečí mucín. A pak máme další skvělý krémík, který je už pro toho, kde to akné. Není v akutní fázi, vyskytuje se třeba míň těch popínků, vyskytuje se lokálně, ale každopádně já jsem mluvila o tom, že když chceme zastavit akné, je třeba tu pleť hydratovat. No a na to je skvělý tenhle krém. Je to vysoce účinný hydratační krém z řady Tibetan Herbs. Tak, určitě nezapomeneme, že do ní nebudeme šahat rukou, ale budeme používat tu naši skvělou špachtličku. A co je důležité, všechny ty naše krémy, včetně tohohle krému, tak jsou hodně, hodně koncentrované. To znamená, nanesete opravdu velmi tenké vrstvě. Nebojte se, že je toho málo. Naopak, když dáte velmi malé množství, ta účinná látka se dostane tam, kam má a je to tak správně. Ty andé kosmeceutika, vy to víte, jaký je tam podíl těch našich účinných látek. Takže ty krémíky vám zajistí skvělou funkci právě i když použijeme malinkaté množství. Potom tady mám takové speciální produkty, ještě než se dostaneme na masky, které vysloveně patří k té aknózní pleti. U té aknózní pleti je to tenhle ten malý gelíček. Možná, že vám bude hodně připomínat ten pleťový krém, ale tenhle gelíček, ono ho poznáte, že má tady takovou tu hubičku. Je to biokomplex. Je speciálně určený pro večerní péči o aknózní pleť. Používá se podle potřeby dvakrát, třikrát v týdnu a tam, kde jsou ty největší ložiska akné, tak se přímo na ty ložiska nanese ten biokomplex a nechá se působit do rána. Ráno, když stanete, tak se stane to, že na té pleti vidíte takové šupinky. To znamená, ten biokomplex se vstřebal do těch pupínků, do toho postiženého místa a to, co vám třeba na té pleti zůstává, to není vaše kůže. To je prostě ten vysušený biokomplex. Ale pod ním dochází k tomu masivnímu hojení a je to hodně silný pomocník pro akné. Častý dotaz, který dostávám, jak je to s pleťovými peelingy o akné. Určitě na pleť, která je citlivá, která je aknozní, která je masná, nepatří žádný skrabový peeling. Ale my v Tiande to máme tak, že skrabové peelingy jsou vlastně tělové sody, my je používáme na tělové účely. Pro naši pleť používáme peelingy, které jsou enzymatické. Já tady mám skvělého zástupce a ten je právě z té řady Tibetan Herbs. Před chvilinkou jsem vám ukazovala krém a teď tady máme peeling. On se jmenuje exfoliant.
exfoliant je vlastně nejjemnější peeling. Je to enzymatický peeling a on funguje zase tím, že se dostane na naši pleť a na ta pleť musí být prohřáta. Takže když chceme dělat péči s naším enzymatickým peelingem, když chceme dělat péči s naším exfoliantem, a je skvělý teda, já ho mám hrozně ráda. A já vám řeknu, jak se to dělá. Prostě přijdu, dám čištění na pleť, je jedno, jestli použiju moji oblíbenou pěnu nebo gel. Potom si prohřeju ruce pod teplou vodou a ty ruce si podržím ještě na té pleti. Je důležité, aby ta pleť se prohřála a aby zůstala malinko mokrá. No a potom už je to hrozně jednoduché. Potom prostě vezmu ten náš exfoliant, který není otevřený, nanesu si jej na dlaň a z té dlaně nanáším krouživým pohybem na pleť. Víte, jak to funguje, naše enzymatické peelingy? My jsme na ní měli celé vysílání. Kdo ho viděl? Vzpomínáte. Je to tak. Oni naše vlastně enzymatické peelingy fungují tak, že oni prostoupí vlastně všechny ty naše vrstvy dermis, dostanou se do té spodní části pleti a potom tam začnou nabobtnávat. A tím, jak nabobtnávají, tak vlastně je na povrchu pleti, vytlačí ty kožní buňky, které už tam nemají co dělat. My je nesundáváme zhora žádným skrabovým peelingem, ale vlastně jenom to, co nám ten exfoliant vytlačí nahoru, tak potom třeba nějakou houbičkou, kterou už znáte, nebo jakoukoliv houbičkou, skvělý jsou i ty silikonky. Prostě sundáme ty žmolky, které jsou na té pleti. Ono se to nestane samo. Tam je třeba ten pohyb, to prohřátí. Takže když si naneseme na tu mokrou, prohřátou pleť, ten enzymatický peeling a mneme. Jednak je to příjemný, jednak děláme takové to prohřátí obličeje. Ono se to potom pozná i na těch konturách, že jo, nikdo nechce, aby to šlo dolů, všichni se snažíme, aby to šlo nahoru. A právě i při tom nanášení toho peelingu se s tím dá skvěle pracovat. Tohle se dá udělat i u té pleti, která je aknózní. Ale je tam jedno velikánský ale. Jestliže ty boláčky na té pleti budou takové ty vřídky, které praskají, bude to doživa, tak počkejte s peelingem. Nedělejte peeling, vynechte tuhle část procedury, určitě čistěte, určitě máme jiné možnosti, jak s tou pletí pracovat. Ten peeling nanášíme na pleť, která už nemá tak velký problém, že by to šlo do té hloubky, že by to bylo do krve, že by nám to tam praskalo. Tam bychom si jenom roznesli po celém obličeji a to určitě nechceme. A už před sebou máme poslední část, takže jestli chcete, tak máme připravenou část pleťové masky. Já si myslím, že Johanka je připravená. Johanka je taková moje průvodkyně a ví, jak to s pleťovými maskami chodí. Vidíte to sami. Tady máme připraveny všechny pleťové masky, které jsou vhodné pro aknózní pleť. Výběr je veliký a já vás naučím s nimi pracovat. Začneme pro jednu takovou specifickou kategorii a to jsou černé tečky. Černé tečky, ona to není doména jenom aknózní pleti. Ono, i když máme třeba běžnou pleť, máme jenom mastící se té zónu, budete to znát. Prostě ty černé tečky, jestliže má někdo drobiček rozšířené pory, ty černé tečky se nám dělají, my je tam nechceme. Určitě je nebudeme mechanicky vyndávat. Víte, co myslím? Prostě není se. My na to máme takovouhle skvělou masku. My máme masky takovéhle na nos, které jsou z té řady Master Herb, nebo potom tady máme ještě slabší, ale pracuje se s nima úplně stejně. Jsou to ty bílé. Takže já vám teďko předvedu, jak pracovat s tou maskou, která je na ty černé tečky na nose. No ale ty černé tečky můžou být třeba na bradě nebo na čele, takže jestliže vás trápí černé tečky někde jinde, pracuje se s ní úplně stejně. Takže je důležité, aby ta pleť byla vyčištěna, aby ta pleť byla stonizovaná a aby ta pleť byla prohřátá. Vzpomínáte, jak jsem říkala, jak ji budeme prohřívat? No samozřejmě teplá voda, ruce, prohřát. Jestliže chceme prohřát nos, tak třeba stačí vzít žínku a chvilinku nechat žínku, teplou žínku přes nos, protože tady ty pórky, je to takový nepříjemný, čím více prohřejete a namočíte, tím je to snazší. Takže jakože už je naše Johanka namočená, jakože už je naše Johanka prohřáta a podívejte, jdem se podívat, jak vypadá ta pleťová maska, kterou dáváme na ty černé tečky. Tak, je to takovýhle motýlek. Tak, aplikace je jednoduchá. My prostě sundáme motýlka a touhle vrstvou naneseme
na ten nos. Vidíte, jak je to krásně připravený? Tak, ono se nám to hezky nanese. Jsem to špatně odlepila. Tak, já se tady malinko vrátím, protože jsem neodlepila tu nosnou vrstvičku. Tak, já vám to tady teďko neukážu, protože se mi to opravdu repí, ale představte si, jak je tady nanesená ta černá maska. Chvilinku budeme čekat na té pleti. Tam jsou účinné látky z toho černého uhlí a ta maska potřebuje chvíli pracovat. To, že popracovala, poznáte podle toho, že už je to na nose nepříjemný, že už to vysychá a potom je třeba tu masku sundat. Sundává se ze strany pohybem na stranu. To, co vidíte po sundání té masky, dost často se mi stává, že si myslím, že třeba ani žádné pory na nose nemám. Ale řeknu si, já už jsem dlouho nedělala masku na nos a vždycky tady prostě nějaké ty černé nebo vlastně v podstatě bílé tečíky jsou. To samé je, pokud naneseme na bradu nebo na čelo. Ten orientační čas pro vás, u někoho to stačí 5 minut, u někoho je to 8 minut působení té masky, ale je to skvělý výsledek. Dává se třeba jenom jednou za týden. Jo, záleží na stavu té pleti. Takže tohle to je ta naše černá maska na nos, na ty pory. Ta je taková specifická. Ale já jsem mluvila o tom, že těch masek máme víc. Takže teď se přesuneme malinko dál. Pleťové masky plátínkové. Skvělá je tahle plátínková maska z řády Masterherb. S Masterherb my jsme začínali. Že jo? Tam bylo to čištění, tam jsme si dávali i ten krémík, tam jsme si dávali i ten biokomplex. Takže tahle plátínková maska patří do té řady, je zároveň na jizvičky, zároveň vlastně i působí na to čištění pleti. Další skvělá maska je maska se šnečím mucínem. Pamatujete, i o šnečím mucínu jsem dneska povídala, už jsem vám ukazovala ten skvělý krémík, který můžeme používat na pleť. Tak stejně tak můžeme použít i tu pleťovou masku plátínkovou, která je se šnečím mucínem. A poslední z řady plátínkových masek je plátínková maska s černým uhlím. Tak a tu jsem si vybrala pro dnešní ukázku. To vám tady s Johankou předvedeme, jak s ní pracovat. Takže jak jsem řekla, tahle černá maska je plátínková. Když si tuhle masku přinesete domů, máte vyčištěnou pleť, máte stonizováno a rozhodli jste se, že té péči dáte něco navíc. U té aknózní pleti, čím masnější, tak je důležitější zařazovat tu hydrataci a ty masky dávat třeba každý druhý nebo třetí den. Pokud někdo má opravdu zvýšený mazotok, může 2-3 dny za sebou používat pořád stejnou masku. Tahle černá maska s tím dřevěným uhlím je specifická s tím, že opravdu odvádí tu masnotu, ten mazotok z pleti, je to skvělé. Takže jdeme na praktickou ukázku. Jako první je třeba masku otevřít. Už ji mám tady pro vás připravenou otevřenou. Když ji držím nahoře, udělám tohle. Protože tam je černá maska tak, a je tam spoustu té nosné tekutiny. Tak. A já si tu tekutinu dám do téhle spodní vrstvy. A potom už budu vyndávat opravdu jenom pleťovou masku, která je nasycená tou tekutinou, ale není přesycená. Když byste si ji vyndali s celou tou tekutinou, tak budete nešťastný. Poteče vám to všude a bude se vám s ní opravdu velmi špatně pracovat. Tak. Já ji mám připravenou, očištěnou. Tak a teď se dívejte, já vyndám takovýho bubáka, vypadá to, jak bychom dělali čerta. Ta plátínková maska se takhle rozloží a už sami vidíte, že má připravený, jen co to udělám. Tak, doma v koupelni mi to jde líp, než když tady na mě takhle kouká kamera. Tak a já to schválně ukazuju, jak bych dělala kosmetiku, to znamená, tady dole je otvor pro rty, pod ním je otvor na nos a otvory na oči jsou dole. Tak, ideálně se pokládá takhle zhora, oči patří na oči, vidíte, jak se nám vytvaruje krásně pod nos. A tady je důležité si to až na ten nosík nasadit, protože tohle jsou partie, které potřebují tu péči. Tak my si tu masku určitě uhladíme
aby nám byla na pleti příjemná. Když by se stalo, že třeba na ty oči vám to zasahuje, popotáhněte si, upravte si. Je důležité, aby tu masku jste měli nasazenou 8 až 10 minut. Každá pleť reaguje drobiček jinak. Když je ta pleť hodně mastná, tak ona zpočátku nepobírá ty účinné látky. Takže musíte chvilinku počkat, až si začne ty účinné látky pobírat a začne s nimi pracovat. Takže takhle krásně uhladit. Vidíte, že má dostatečnou, opravdu dostatečnou dílku i na tyhle partie, protože právě tady se dost často setkáváme s tím akne a tady je třeba čistit na té čelisti. Skvěle je padne i na čelo, to je další kritická zóna, no a nos, tam prostě ty tečíky a ty nepříjemné věci jsou. No a teďko takhle necháme Johanku naši odpočívat, dokud se ta maska nevsákne. To, že se vsákla, jak to poznáme? Ona se vysuší. Naše pleť si bere z té masky ty účinné látky a ta maska se vysuší a prostě to poznáte, že už najednou nepřilehne tak, jak má a je třeba jí sundat. No a všechny plátinkové masky mají stejný postup pro sundavání, to znamená i tahle černá maska z toho dřevěného uhlí. To znamená, my si ji připravíme takhle od spoda a rolujeme. Tak. Takhle si ji vytáhneme nahoru a Johanka je očištěná a zachráněna. Tak vidíte, že na té pleti, a tak je to i v reálu, prostě ta pleť nám zůstane drobíček od té masky, taková slizká, taková prostě naplněná tou tekutinkou. Takže jedna možnost je koňáková houbička nebo jakákoliv jemná houbička. Já tady použiju, protože Johance se to opravdu nevsákne, já tady použiju ten papírový kapesníček a očistíme. Co je pro vás důležité? Vy když tu masku sundáte, tak ta maska táhne z té pleti ty toxíny. Takže je třeba udělat to, že ta maska se nikdy nenasazuje znova. A tu pleť je třeba očistit. Očistím Johanku a půjdeme na další ukázku pleťové masky. My jsme si tady předvedli plátínkovou a teď jdeme na takovou lahůdku. Lahůdkou v naší péči Stiande a to je tahle zlatá maska. Zlatá maska, to je taková ikona v Tiande. Prostě zlatá maska, jinak skvělý tip na vánoční dárek. Možná, že jste se všimli, že my už jsme tady v takovém krásném, skoro adventním prostředí. Takže zlatá maska, myslím si, že potěší každou ženu, ať řeší akné nebo neřeší akné, protože tahle maska je prostě nádherná. Skvěle pleť hydratuje, skvěle pleť čistí a opravdu je to takový luxusní pocit. A dát někomu zlatou masku, no je to i krásně, krásně adventně baleno. Ale já vám teďko předvedu zlatou masku v reálu. Takže zlatou masku, když otevřu, tak já ji tady vyndám ke mně. Vidíte to, co se děje? Ona se takhle táhne. Já to dělám schválně, abyste viděli, jak se táhne a táhne. Tak tohle je zlatá maska. Zlatou masku můžeme buď to nanášet rukou na pleť, zase vyhneme se tomu očnicovému oblouku, vyhneme se oblasti rtu a potom bych chtěla takové malé varování. Všichni máme jemné ochlupení na tváři. Jestliže má někdo, třeba v těchto partích dost často bývá intenzivnější to ochlupení. Buď to předtím udělejte depilaci, anebo vynechte ty partie, protože ta zlatá maska, když stvrdne, tak se potom musí sundat a ono to opravdu štípe. Já vám teďko předvedu, jak se nanáší. Já jsem si ji dala na ruku, takže nanáší rukou. A zase moje praktická rada pro vás. Když nechcete takhle rukou, tak existují skvělé štětce na masku, to znamená nabereme na štětec, štětcem naneseme. Ale jestliže nejste profík, tak se přimlouvám na to, udělejte nanášení té zlaté masky rukou. Protože když jí dáte málo, tak se vám nespojí a potom nepůjde sloupnout. A když jí dáte moc, tak budete ležet a čekat a čekat. A opravdu tam je důležité, ta maska musí být úplně proschlá, abyste mohli udělat ten jediný pohyb a potom tu masku sundali. Takže si dejte práci s tím, že tu masku naneseme
takové té vrstvě, která bude jednolita. Jo? Vynecháme rty, nedáme si úplně až pod nos. A co je důležité? Očnicový oblouk. A ještě to vemte kus od obočí. Jo? Takže takhle naneseme tu zlatou masku. A ji mám teď na ruce, už si jdu ruku očistit. Ale vidíte, co se děje? Vidíte to, jak ta zlatá maska začíná tuhnout? Teplotou našeho těla ona začíná tuhnout. Doporučuji určitě se s touhle maskou položit, odpočívat, neodpovídat, netelefonovat s kamarádkou, protože co je důležité, ona vypíná kontury, čistí a my bychom si to všechno zkazili tím, že bychom třeba měli nějakou mimiku při tom mluvení. Tak, tahle zlatá maska u každého působí drobíček jinak. Záleží na tom, jestli máme tu pleť suchou nebo mastnou. A u té aknózní to trvá malinko díl, protože ta aknózní pleť je mastnější. Ale když tam zase nejsou ty vřídky, není tam to poranění, stejně jako jsem už o tom mluvila, že když je ta pleť poraněná, nejdeme ani do peelingu, používáme spíše plátínkové masky. Když už to akné máme jemně zaléčeno, můžeme použít tuhle zlatou masku. Tahle zlatá maska za chvilinku stuhne. Jo, vám se to bude trvat, ona nemá prostě tělesnou teplotu, že jo, co si tady budem povídat. Ale když bych tuhle zlatou masku měla já, nemluvila bych tady na vás a už, ona už by mě stuhla. Prostě ono vám to udělá takovou fantomasku. Ta maska bude úplně nanešená, budete stahnutý, vypnutý. Dojdete k zrcadlu. A co je důležité? Předtím, než tu masku budeme sundavat, tak v tu chvíli si říct, že teď konec masky. Opravdu je vyschnutá i v těch největších jakoby, záhybech. Tak udělat takový pošklebek na sebe do zrcadla. To znamená, zapracujeme všechny mimické svaly. Ta maska se musí oddělit. Ono je to jako když had sléká svoji kůži. To znamená, že když tu masku popraskáme, ona se nepraskne. Ona zůstane v jednom kuse, ale oddělí se od naší pleti. Důležité je tu masku si oddělit téhle části, kam jsme ji nanášeli. Když je to akné, nebojte se nanést klidně až na krk. Už jste tady slyšeli v našem vysílání, že ta péče o pleť nekončí tady, říkala Janička, ale musíme pojmout i dekolt. Takže můžete klidně natáhnout až na dekolt. Takže tam, kde končí vaše pleťová maska, nebudu to dneska komentovat, tak si uvolníme. Uvolníme si okolo rtu, uvolníme si na nose, uvolníme si všude tam, kde máme kolem očí. A co je důležité? Jako viděla jsem to někde v reklamě a to jsem teda říkala, oh wow. Tak takhle ne, jako reklama, jako sundám to a schodím to. Ne, to neexistuje. Takhle se nesundává zlatá maska. Dámy, my chceme, aby nám to, co se tlačí dolů, tak my vracíme nahoru. To znamená, no, Johanka ještě tvrdne, to tady musíme nechat. Ale my tu zlatou masku hezky odloupneme a tahem, jednolitým tahem nahoru sundáváme. Jestli jste si dali správnou vrstvu, jestli jste to vychytali, jestli jste šikovní, tak ta maska zůstane prostě v jednom plátu. To, co jsem vám tady ukazovala, tu černou masku, takhle bude vypadat zlatá maska, až ji sundáte. Johanku necháme tvrdnout, vy už víte, jak pracovat se zlatou maskou a myslím si, že ten pocit na té pleti, když se sundá, to je prostě wow, to je lahutka. My tu pleť vyčistíme, stonizujeme, ideálně, když se dá sérum, krémík, fakt skvělý pocit. Ale my jsme tady už povídání o pleti měli, my se vracíme k té aknózní pleti. Ale vidíte to, aknózní pleť je prostě jeden typ pleti, který patří k péči stejně jako všechny ostatní. Johanku necháme se zlatou maskou a já vám tady ukážu skoro poslední část našeho programu. Jo? A to je maska, kterou si musíte vyrobit doma. Nebojte se toho, nebojte. Nebojte, protože je to opravdu jednoduché. Tak, poslední masku, kterou chci předvést, je maska perlový pudr. Ona je hojivá, je to vlastně namleté lastury mořských živočichů, co vám tady budu povídat o tom složení těch našich skvělých masek. Takže tuhle masku si naneseme v tomhle množství, je to tak jedna lžička do skleněné mističky a tohle samo o sobě nám neudělá to kouzlo. Vezmeme tonikum ze šnečího mucínu. O šnečím mucínu já už jsem vám tady povídala. Předváděli jsme si ten krém, předváděli jsme si pleťovou masku, ale vezmeme tonikum, kápneme tonikum a ten náš štětec a vyrobíme si speciální masku doma.
ta maska, já musím přidat drobíček tonika, nejsem doma, není to úplně ono. Ta maska, prostě musí to by mít složení, prostě takový jemný krém, vidíte? Tak, zapracujeme a máme tam dvě ingredience. Tonikum se šnečím cínem a máme tam masku z perlového pudru. Tuhle masku štětcem hned naneseme na pleť. Opravdu, majitelé té aknózní pleti mě dají za pravdu, že skvěle hojí, skvěle hydratuje a opravdu tu pleť vysuší. Zahojí to akné a je to maska, kterou si můžeme dělat podle potřeby dvakrát, třikrát v týdnu. No takže my jsme to zvládli, celý postup péče o aknózní pleť a to jsme zabrousili i do jiných typů pleti. Takže nezapomeňte, čištění, tonizace, sérum, používat masky a hydratovat. A já si myslím, že se v tom za chvilinku budete orientovat. Jestliže nám přidáte nějakou fotečku z vaší péče nebo napíšete, co všechno máte vyzkoušeno nebo co chcete vyzkoušet, tak my budeme rádi tady za vaše ohlasy. Ode mě je to dneska všechno a já mám pro vás na závěr jednu pozvánku, protože naše workshopy nekončí, jedeme dál. Takže od zítra za týden se tady v našem studiu můžeme setkat při dalším workshopu. Chcete vědět téma? Zajímá vás téma? To téma bude muži. Takže si myslím, že skvělá záležitost. Já už se těším na moji kolegyňku, těším se, jak to tady bude vypadat. Já se s vámi pro dnešek loučím. Doufám, že jsme vám těmi informacemi zpříjemnili odpoledne, pomohli vyřešit nějaký problém, pomohli zorientovat se tady u nás v těch našich produktech a jsme rádi, že jste tady s námi. Takže pro dnešek hezký den, hezké odpoledne, hezký večer.